Musím říci, že pro sociální demokracii to nebylo žádné velké překvapení, že nakonec Věci veřejné ustoupily, ultimátum bylo zrušeno a vládní koalice pokračuje v té sestavě, v jaké pokračuje. Konec konců tím hlavním pojítkem, které udrželo vládní koalici pohromadě, je strach z nových voleb, strach z toho, že by lidé mohli ohodnotit fungování této koalice po roce její takzvané reformní činnosti. Tím druhým pojítkem je nepochybné prospěchářství strany Věci veřejné. Ta strana již v tuto chvíli ví, že se příště do poslanecké sněmovny nedostane a chce si ještě užít alespoň tedy pár měsíců, možná pár let ministerská křesla. Pouze nás překvapuje jako sociální demokracie, že premiér Nečas opakuje stále stejné chyby. Jeho personální politika se vyznačuje velkou velkorysostí vůči lidem, kteří jsou spojeni a byli spojeni s fungováním pana Bárty ve strukturách, které souvisely se společností ABL. A všichni dnes v České republice znají citáty z porad Věcí veřejných a jedna z informací, která se v minulosti objevila, byla také v tom smyslu, že pan Dobeš, který se dnes stal ministrem dopravy, byl člověk, který takzvaně držel kasu strany Věci veřejné. Je to člověk, který figuroval ve vydavatelství Pražan, přes které se prali peníze tak, aby strana Věci veřejné nemusela vykazovat ve své výroční zprávě. To znamená, probíhalo tady podle našeho názoru černé financování strany Věci veřejné. A jestliže člověk, který stál v čele takovéhoto podniku, který měl pomoci Věcem veřejným zakrýt skutečné finanční toky související s fungováním této politické strany, tak podle našeho názoru nemá nejmenší věrohodnost a nemá nejmenší morální předpoklady pro to, aby mohl zastávat funkci člena vlády. To, co nás skutečně zaráží, je, že premiér Nečas po těch chybách personálních, které už udělal v minulosti, poté, kdy tedy jmenoval pana Bártu do vlády, poté, kdy jmenoval řadu dalších lidí, kteří pracovali přímo v agentuře ABL do vládních struktur, tak udělal znovu chybu a člověka, jehož pověst je zpochybněná tím, jak fungoval ve strukturách strany Věci veřejné, dosadí do čela rezortu, který má kontrolu nad desítkami miliard korun a nad desítkami miliard investic, které se realizují v oblasti dopravní infrastruktury. Nemohu se ubránit dojmu, že jde ve skutečnosti jenom o to, aby se pan Bárta vrátil na ministerstvo dopravy zadními dveřmi prostřednictvím tohoto svého nominanta.